samozřejmě, no. Jo, samozřejmě, p***o! Jsem dead? Nejsem? Jo, jsem! Pozdě pryč! P***l, p***o, dej vík, ah! O! Jaký rád, když p***, co máš? Jeden důvod, proč si dnes zapal stream, ako myslíš, že tě někdo gifne 100 subů? No třeba jo. Může zdechnout. No jako to je určitě na LCku, že jo, jsi chudej. Nazdar, p***ing roll. Co vezmu? Nik. Máme jak psychopat. Naň! Proč to je, že si zapnu stream, když to nikoho nezajímá? No, abych na to upozornil, že jo? A tebe jsem na to asi upozornil, když tady seš plus to píšeš. Co ti přijde, když napravdě, Dave? Šel jsem na Artana. Firxy, prosím tě, vyfotně selfiečka na Twitter teďka, prosím. Skáp! Ne, ne! Jsem oskylivej, jsi už kvůli 16 let, to je jedno, vyfot se. Dělej. Čede nikomu můžete šikanovat, če to je Firx. Ne, nebudu. Já neříkám, že ho máš šikanovat. Ale že jediný, koho můžeš. Tupče. Jsi tupej. Haló, střílíte ho někdo do p***y, hrál sám, nebo co? Kde jako? Co dělají tady všichni do p***y? A ty děláš co zas?
A proč jsem to nějaká Renegade Raider? A vidíte, já jsem říkal, že se Renegadeka vrátí. Jak můžeš s tím účesem? Please. Tak co si mám jako udělat s vlasama, nevím, já bych vám strašně kde byl. No, tak co uděláš? Schválně co vymyslí? Tak ještě že jsi počkal, ještě že jsi počkal, bráško. Čau. Hlavně na to hlála. No, samozřejmě, no. Jo, samozřejmě, p***o! Ne! Oh, můj bože, já jsem nejlepší, p***o!